Za první tři měsíce letošního roku došlo v okrese Cheb ke značnému nárůstu počtu vykradených motorových vozidel. Za toto období bylo již vykradeno 101 automobilů. Nejhorší je situace v samotném Chebu, který se na této neradostné statistice podílí ze 3/4. V mnoha případech řidiči si za tyto krádeže mnohdy můžou sami, protože ve vozidlech nechávají různé věci, od sportovních věcí, aktovek, různých přístrojů, aparátů. Zde nechávají ve velké míře taky doklady. Ve sledovaném období naopak došlo ke značnému poklesu krádeží motorových vozidel. Počet odcizených automobilů se snížil z loňských 69 na letošních 39. Rovněž v samotném okresním městě se toto číslo snížilo z 30 na 20. V tomto směru určitě sehrává pozitivní roli monitorovací kamerový systém, jenž byl instalován právě v místech s největším výskytem těchto deliktů.